Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Oxygen Not Included. A my rozjedeme tady náš projekt. Projekt Sliz. Bude potřeba vytěžit spousta tady země, surovin, granit, co tady všechno máme? Granit, obsidian, a už se tady nachází sliz. Takže, tohle jsme vypli, protože my tady potřebujeme, jak jsme na tom teda s tou řasou, ty kráso, nula. Priorita 7. Počkejte, já to tam vlastně potřebuji spíš ještě takhle vykopat asi, že? My tam uděláme žebřík takhle. Tady žádný sliz není, no, to je blbý. Ajajajajajaj, to je blbé. Kde máme ještě nějaký zbytky, aspoň políčko jedno malý. Tady no, musíme, hoši, musíte jít tady do tohohle. Musíme vytěžit tohle teda. Se mi nechce teda, ale je to tady, přichází to. Si říkám, jestli to tady teda celý takhle neobstavíme, ale to bychom tady museli udělat patro nějaký. To už spíš udělám teďka žebřík jenom, aby to tady vytěžili a bude. Tak jo, priorita, hele. Tohle to bude asi nejdůležitější teďka. Počkej, a žebřík teda, dáme sedmičku. Tak. Kdo tam jde? Šlíman s Falkem. Ještě, ale musíte rychle, nebo se udusíte. A ještě tam je Kirtap. Kirtap hnedka utíká. Kirtap tady je stich, ach jo. Lara se přidává. Je zajímavý, že někteří to vytěžejí a nechají to tam. A někteří to vytěžejí a vezmou to a jdou. Mám někoho, kdo nemá zaškrtnutý delivery. Deliver. Mám, všechny mají deliver. Tak jak to že? Ha, zvláštní. Všichni na to jdou, Darlon, Falk. Super. Já jenom doufám, že tady nefunguje nějaký... vstoupil do kontaminované vody? Na mas? Doufám, že tady nefunguje žádný jako levelování, protože... Kdyby tady fungovalo... Jako který musím přiřazovat, myslím, že jako oni levelují sami podle toho, co dělají, že jo, ale jsou jako nějaký staty, kdybych musel doplňovat. Já tohle to musím ještě... Tak. Voranos se šel radši sprchovat. Takže takhle, kolik toho máme už? Alga je 75 kilo, 31 kilo. Kam to dáváte? Už je to rovnou... Víte, jak se to tady úplně rozšířilo, ten kyslík, to je hrozný. Kirtape, zavři ty dveře, ty vole, proudí nám tam oxid uhličitej. To je hrozný. Došly baterky. Jedna baterka. Počkej, ona došla baterka. Jo, a ono, než se to napojilo na tu velkou baterku, tak to chvilku trvalo. Dobrý. Kirtap? Co je s Kirtapem? Nic, jenom je tady nedýchatelno. Sakra, hoši, my tady budeme muset trošku vyřešit ten kyslík, helejte se. Tady je to trošku blbé. Jak to, že se nám sem dostal ten kontaminovaný vzduch. Ten kontaminovaný vzduch se nám tady nějak jako rozšířil docela. To znamená, my budeme muset asi všude postavit tyhle ty deoxidizery. A postavíme z tohohle. Takhle. Všude to postavíme. Všude. Tady možná jeden budu moc zbourat. To ono to asi nebude úplně potřeba tam nechávat pak.
Já na ten na to jakoby na ten rozvod toho kyslíku člověk potřebuje mít nějaký silný zdroj kyslíku, což my teďka bohužel teda nemáme. Špatný. Mealice. Máme 82 kg mealice. Ještě já nemám druhý mikropmasher. To je chyba možná docela. Já tady mám jenom pár místností, kde je kyslík. A tady to zrovna už není. Já tady budu muset vytvořit asi tady budu muset vytvořit deoxidizer. Jak jsme na tom teda? Blbě. Tyjo, nám dochází ale kyslík, ale všude. Tady teďka máme nejvíc kyslíku. Kirtap je na tom nejhůř. On nemá náhodou nějakou jakože... nějakou vlastnost, která... Nemáme žádný zraněný, no tak to je v pohodě. Budeme muset vyřešit. Vyřešit. Jsou bez kyslíku, no. Bez kyslíku jste hoši. Já to vím. To vím, že jste bez kyslíku. Ale myslím, že máme teďka 340 kg algae, takže deoxidizery by měly makat na plný obrátky. Už se to tady zase zásobuje trošku. Tady to bude muset rozšířit a postavím tady druhý. Asi tady postavíme druhý. S tím jídlem, my jsme teďka... To jídlo vyžaduje elektřinu. Zvyšuje to... Počkej, no a jak teda poznám... Stav toho jídla, jako jestli jako zkažený, nebo... Kde se to uvádí? Se to nikde neuvádí úplně. Možná ve zprávách... Ne. Tak, to máme vytěžený, ale ještě teda hoši musíte naposledy sebrat tyhle ty věci, musíme to mít úplně. Tak skvělý, no. Ono, my jsme to algae teda jaksi vytěžili v obrovské množství docela. Ale oni než to rozhodili po všech těch našich přístrojích, tak nám zbylo jenom čtvrt tuny. Je špatný. Achy chouvej. Musíme pohnout tady, no. To se nedá nic dělat. A... Musíme pohnout takže hned. Začít těžit první sliz. Tohle funguje líp, než jsem myslel zatím. Voda už je skoro na půlce. To nebude dobrý úplně. To úplně nebude dobrý, helejte se. Tak, trošku zrychlíme možná. Zkoumat bychom taky něco měli, že? Co tady máme, co nám to nabízí dál? Termoregulátor. Ochlazuje plyn. Tak plyn to ochlazuje, který tím prochází. Ale produkuje to teplo v blízkosti. Jaký to má teda vliv? Na co to má vliv? Protože když se podíváme, ty trubky produkují nějaký teplo? Produkují, evidentně. Gas pipe. 29. Jasně. Ten žebřík má 22 stupňů a půl.
ty dráty 23,6 a ty trubky 29 stupňů. Koukám, že to ochlazování a vůbec to, jakoby ta kontrola té teploty, to bude další velký projekt, jestliže teda vůbec někdy vyřešíme náš teďka problém s kyslíkem, i když tady jsou zásoby teda slizu neskutečně velký, tak to snad by nám mohlo na nějakou dobu vystačit, doufám. Ale pak bude muset řešit vodu. Tady je nějaký zásobník, to je dobrý, to se akorát rozšíříme tam, tady je navíc zásoba slizu, takže to bychom mohli zužitkovat. Tady je to pak blbé a pak až tady je voda ještě. Dál jsme neobjevili zatím. Těžte. Už bychom měli poslat někoho sem, hoši. Wow, jídlo nějak došlo, hodně, jak to, že hodně došlo? Že ono se zkazilo to jídlo. Neskazilo se to jídlo. Odneste tohle. Já mám takový neblahý tušení, že bude muset udělat druhý mašer. A kde to máme? To děláme tady. Protože ty jo, to nějak tam bylo 100 kilo, ne? Že se to zkazilo. Ono se to muselo zkazit, ale. Jíže to je to, že já tady nevidím, kdy se to, kde to je kurník šopa, to tady přece musí být někde. Ale není to tam. Kdy se to kazí a kdy ne? Hele, Falku, jdi se namasírovat, než se nám vystresuješ. Tak. A už to dekonstruuje konečně. Odnese to někdo ty lajsloufy, kolik je tam? Tam je jedna lajslouf. Tak evidentně se nám to zkazilo, no. To znamená, že my budeme muset vzít tu ledničku. Budeme muset vymyslet tu ledničku, kam dáme ledničku, ale... Bych ji tady dal někam do toho skladovacího systému. Ona bude ale hýt 8 W, to je docela dost, ale 8 W je dost. Sakryš. Sakváš. Sakrblí. Hoho. No, ono bude chtít někde... Kam by to chtělo, tyjo? Tady se mi to nechce dávat, protože tady už je strašně zařízení, které produkují neskutečný množství tepla. A to mně se fakt nelíbí, jako ho. Bych to možná dal sem, otázka, jestli to bude ovlivňovat ty kytky nad tím. Oprkínka. A nebo to dát úplně nahoru, semhle. Tady ještě vůbec nevím, co plánuju. Je to zase takový... A ten žebřík je tady blbě udělal, nevím, možná chtěl. Semhle. Máme to semhle. Zase oni budou chodit s těma lajsloufama. Ne, dáme to semhle. Tak. To jsme taky nepřiřadili? Kde to je? Ale to pokaždý někde jinde. Tak. Power. Přicvaknout. A už zase nemáme řasu. Čajt. Lara tady... Lara vylezla na žebříka. Tihle hoši tady... Trench stench. Dirty hands, interrupted sleep, tired, holding breath. Wow, tak ten je na tom hodně špatně teda. The trench stench, the punch... Infekty byla stejný, toxic ár. Proč se nejdeš osprchovat, ty vole? Teď máme sprchu. K
čemu máme tu sprchu? Kirtap? No proto Kirtape. Hurá. Jo, on jde vodný stol, on to. Mariňák, šikovnej. Šlíman se sprchuje, tady už to začínají stavět, problém je, že tady není vzduch. Blbé. Tak hoši, ale. Musíme dodělat tohle. Aspoň takhle. Tak. Protože tady pak dáme. To je obrovský, ale. To potřebuje. Co to potřebuje? Oh, ono to konvertuje sliz na řasu. A výstupem je kontaminovaná voda. OK, to postavíme tady. Teda, v tom případě, že ta trubka, ty trubky se tady spojí a pojede to hnedka do toho. Tak to si... super. Ale tohle jsem taky přiřazoval, ne, už nepřiřazoval. Tak. Hoši, ale ještě tohle. A možná ještě tohle teda. Když už jste tady u tohohle. Tak. Pojďte takhle. A dáme refinement, dáme biodistiller. Dáme to hnedka semhle. Kde máme plumbing? Tady máme plumbing. Tak. To vybourá, ale tu trubku tam nepostaví prostě, no to by se z toho jeden teda organik. Máme 370. No. Ten kyslík je na tom blbě. Ten kyslík je na tom hodně blbě tady. Shit. What the kde se to vzalo tady? Ten kontaminovaný kyslík. Není on z toho slizu. Ty krás. No tak to ne, jako. To jako ne, helejte se, to by takhle nešlo. A máme novýho duplikanta. To jsou k nám hosti zase. Jsou k nám hosti. Kdo pak bude novým duplikantem? Dimensional Inept. To mám ke pocit nemůže stavět, že? Jasně. To by nám úplně nevadilo, protože on má tinkering. A je docela fajn. Cooking. To je taky docela dobré. O, medicine 6. Akorát tenhle spotřebává strašně moc kyslíku, což se nám teďka bohužel nehodí. A narkoleptik, zase další narkoleptik. A to je docela dobrý. A rychle se učí. Ha. A greasy monkey znamená co? Tinkering. Ha. Cooking tinkering, anebo learning. A creativity digging tinkering. Spíš se, že nemůže stavět mě tak úplně ne to. Hele, vezmeme tady Bertie. Bertie bude DJ. DJ Mike, bude Bertie, čekej, kle, že jo, tak, DJ Mike, vítej DJ Mikeu, asi ti budu muset někam postavit postel, ale vůbec nevím kam, protože nám dochází teda, silně nám dochází kyslík a to není dobrý. Tady musíme rychle teda zkonstruovat asi tyhle ty srandy, jinak se udusej. Počkej, to ne, to pětku. To už je hotový tohle.
už je taky hotový. Aha, to jsou ty nový vlastně. Jo, oni už to postavili, to jsou šikovný. Jo, elektřinu by to chtělo ještě, co? Taky, no to je fakt. Tak a elektřina... Povedeme takhle. Tak. Výborně, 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 rychle, hoši, musíme to dodělat. Já vím, že nemáte kyslík, ale to vůbec nevadí. Nemusíte dejchat přece chvíli, aspoň ne. Tady už fakt jako zbytky... Co se stalo? Atmosférický tlak je příliš nízký. Ale tam není kyslík nikde. Tyjo, kolik máme cyklus? 27, no to bude zajímavý. Hoši, tohle to je... Teďka tohle je zásadní, ale priorita 9. Priorita 9. Šup. A to serte, a všechno serte. Tohle dostavte. Kyslík. Jídlo, máme jídlo, máme nějaký jídlo. Oni jdou spát. Ale oni to... Funguje to? Funguje to? Vypadá, že to funguje. OK. Tohle vypadá, že by mohlo fungovat. Produkuje to řasu. Zatím to nevypadá, že by to něco produkovalo. Hoši, ale musíme těžit ten sliz. Běž, Falku. Šup, ty jsi šikovnej, běž na to. Honem. Ha, 10 kg algae. Ale prvních 10 kg algae vytvořený ze slizu. Honem. Ne, ty vole, Falku, ty nejsi šikovnej. Proč bereš vodu z tohohle? Dá se jim nějak, pro boha, vysvětlit, jakože tohle není na to, aby tam... Víte, co bychom mohli ale udělat? My bychom to mohli prostě normálně a jednoduše zavřít, jako tady. Prostě normálně a jednoduše bychom to tady mohli přehradit. Proč to nemůžu? Protože jsou tam... Trachto, ty taky. To není normální tohle. OK, takže dekonstrukt. Jenže ono to zbourá. Ne, all. Tady to je. Výborně. Výborně, virus nechci, liquid pipes nechci, gas pipes nechci, buildings chci. Žebřík jenom. Ono to funguje. Dělej, priorita 9. Priorita 9. Tak. Dnes tam, postav to, Moranus, staví. Proč to zase staví z toho obsidianu? Stav to prostě z normálního tady, co to je, granitu. Laro, a, ne, Kirtapen, tiši. To není normální tohle. To je retardovaná parta tohle. Šlímane. Dělejte, postavte to. Konečně. Může tam prosím pěkně někdo donést už ten písek. To by bylo fajn. Máme 10 kg algae, což je pryč už hnedka. Kyslík je v těžký podprodukci. Kolik máme slizu? 900 kilo. Funguje to vůbec tohle, nebo to nefunguje? No to vypadá, že to funguje, ale to ono to funguje asi strašně pomalu.
Oni teďka uklízejí všichni, no. Ha! Emituje algáje. Kolik to bylo? Kolik jsem dal tý algáje? To si děláte srandu, to je jenom 10 kilo algáje? To má tak malej výdej. To má tak malej výdej. To je skvělý. Hele, a oni tam furt nedodali ten... Oni tam furt nedodali ten písek. To je krásný. Ach jo. A vzhledem k tomu, že tady nemáme kyslík, tak nám nedostou kytky. Což je těžce... Víte kde. Tý krásu. Začíná se nám to lehoulince sypat. Šlíman. Šlímane. Bych se masírovat. Já jsem teda očekával větší přínos tohohle přístroje. A bohužel jsem se nedočkal. To je zrada. Hele, ten kontaminovaný kyslík, no moc jsme ho nevyfiltrovali, protože se... Tý krásu, tady je to nedýchatelný úplně. Protože... Fuck. Co teď? Co teď? Hele, já budu možná muset postavit druhý tenhle ten přístroj. Zkusíme postavit druhý přístroj. Teďka přemýšlím, jestli nezapojit tu vodu. Tu vodu do tvorby kyslíku. Vody je málo. A zase k čemu nám bude voda, když se všichni udusej. To jako bude asi taky k ničemu. No. Emituje to nějaký teplo? 4. Okej. Okay. Když to dáme semhle. Aby nemusel být špatný, co? Jdeme no, tak zkusíme to s vodou teďka. Musíme to přežít s vodou. Co? 8 priorita. 9 priorita. Tak. A tady to postavíme ještě jednou, protože potřebujeme to. Já jsem si říkal, že bych to pak mohl uzavřít tady. Ne, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Oni jdou chrápat. DJ Mike usne tady. V kontaminovaný zóně, v oxidu uhličitým. Nemáme kyslík. Dochází jídlo. To je docela blbý. Se tady nacházejí ty zbytky kyslíku někde. Vždycky tak se tam jdou nadejchat. Akorát tady všude kontaminovaný kyslík. What the hell? Tady bych musel postavit všude tyhle ty... Ty parchanty tady budeme muset postavit asi. Tak. To by nám měli stavět. Teď tam teda uděláme trubky ještě. Takhle. Zase to staví z toho obsidianu.
Tak. Ta produkce tý řas je fakt jako mizivá, to mě až úplně teda zklamalo. Ach jo. Ach je chouvej, to mě teda hodně zklamalo. Tak. Šup, ale tohle je priorita teďka úplně nejvyšší. Si nemůžu dejchat, chudáci. Dělejte, dostavte to, šup. Tak, paráda. Akorát já jsem nechtěl dát prioritu. 6 takhle tomuhle. Jo, já tam musím dát ještě... Počkej, já tam musím dát... Aha, já tam musím dát trubky, já myslím, že oni tam budou nosit... dobře. Jo, já myslím, že oni tam budou nosit tu vodu. Růčo, no tak asi ne. Můžeme to postavit tady. Ha, hoši, dělejte. Já vím, že nemůžete dýchat, ale... Ale po tomhle se vám uleví. Tady rozvedeme vzduch do všech koutů. Výborně, voda se čerpá. To znamená, že mi budeme muset pak pohnout s tímhle. Zapněte to. Šup, zapněte to! Tak, zapnu to. Už proudí vzduch. Už tady proudí, super, tady. Už tam proudí, super. Tak, trošku by se to mělo tady začít rozvádět. Bychom to pak ještě mohli ty trubky rozvést různě pak dál do dalších těch místností, aby tam byla ventilace udělaná, aby v případě, že bude potřeba, tak to tam spustíme, zvlášť tady taky. Tady je to strašný. Tak, tady se to tvoří. Kolik budeme potřebovat těch biodestilérek, abychom... My nemáme power! Baterky jsou na prázdno úplně. Hoši šlap... Oni nemají kyslík, totiž oni můžou šlapat, my nemáme kyslík. To je ten problém. Je tam něco uložený v té lednici? Není. No nic, helejte se, to necháme na příště všechno už. Protože... Ježišmarja. Tahle hra je úplně úžasná v tom, že... Vy hrajete a říkáte si, jak je všechno super a jak je všechno v klidu a jak to máte všechno na háku. Jako třeba tady, kam musíme teďka teda ale sakra rychle rozvést kyslík, protože to nebude dobrý. Tohle jsem chtěl. A najednou zjistíte během chviličky, že jste úplně v hajzlu. Ach jo. My to povedeme takhle asi. A takhle, že jo, bychom to mohli vést. Tak, a můžeme to postavit tady? Postavit tady, takhle. Tak. Výborně. Výborně. No, to jsou takové věci, tady to pak musíme... Ježišmarja, ty vody, ale ty vody, kolik to spotřebuje, to je hrozný. Pak budeme možná muset vymyslet, jak to udělat tady z tohohle, z té kontaminované vody. Ale to bude jenom troška zásoby, protože vlastně jakoby spousta té vody se spotřebovává, aniž by se nám vrátila ve formě kontaminované vody, takže ta navratnost ve formě kontaminované vody je fakt minimální oproti tomu, co spotřebujeme jakoby celkově. 600 gramů za sekundu. No to za stolik té vody možná spotřebovávat nebude, no uvidíme.
jak to tady se rozproudí. Tady se ten vzduch... Mě by zajímalo, jaký to má jako rozsah, ten... Dá se to uzavřít. Nedá se to uzavřít, to se dá jenom jako zbourat. Nic, helejte se. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Oxygen na ty kludy. Začínají se nám všichni stresovat. Musíme rozvíst vzduch hlavně do sem a musíme hlavně spustit naše křečkovací tady stroje, manuální generátory. Možná bude muset postavit ten... Máme postavený ten generátor... Nemáme, co? To je bomba taky. To je sakra bomba, ach jo. No, ty krásu, začínalo se nám to nějak komplikovat. Ještě jednou díky a uvidíme se příště. Čau.